Dobrý den, milá floristko. Jmenuji se Eva Šmitová-Burjanová, jsem floristka a autor tohoto e-booku. Když jsem v oboru začínala, neměla jsem žádný manuál na to, jak začít. E-book Sen o vlastním květinářství, který se právě rozhodujete objednat, je shrnutím mých poznatků ze začátku mého působení v oboru floristiky a prodeje v kamenném obchodě. Jsou zde zachyceny body s tím, ať si dát v začátku pozor, na co pamatovat, co vás nejspíš čeká a nač se připravit. Chtěla jsem do e-booku sepsat vše, tak abych vám usnadnila cestu v nejranějším začátku podle vlastních zkušeností, které jsem sama prožila. E-book Sen o vlastním květinářství a ne vše, co potřebujete vědět, abyste mohli začít, dávám jako bonus k 9měsíčnímu kurzu Floristic Academy zdarma. Jeho prodejní cena je 790 korun a jen například radou k dobrému výběru vás na řezané květiny se vám několikanásobně vrátí. E-book je plný praktických rad a postřehů z mé praxe, které za svého pohledu zpětně vidím jako důležité. Věřím, že můj e-book vám bude dobrým průvodcem a přispěje k vašemu snadnějšímu rozhodování a lepšímu výsledku. I já jsem kdysi stála na startovní čáře a vím tedy, jak se asi cítíte. Nezbývá mi, než vám popřát hodně práce, moře spokojených zákazníků a obrovské nevyčerpatelné nadšení pro floristiku.